curiosity is a privilege. Že ta zvědavost, že často se zastavíš tam, že něčemu nerozumí, nějaký předmět. A co to prosím tě může být? A tak, dobře, tak jo. To je ten první moment, co se zastavíš a co jako začne ten první dialog s tou věcí, co ještě ani často nevíš, co to je, ale že něco, co je, co vyvolalo ten tvůj zájem a pokračuje ten celý další proces. První, co se musí stát, aspoň se mnou, je, že to, co vidím, ať už je to strom, zvíře, člověk, předmět, jo? Že mi to zastaví. Mi se líbí často zvíře, jak je tvořen. A každé zvíře pro inší, jak se říká, cíle, jo? Ten musí tam bojovat, ten to musí umět plavat, jo? A ty na nás vidíš, jaké instrumenty má. Tak začalo to všecko k úctu k tvoření, příroda. A do dneška z toho saju strašně moc, jak se říká, spokojenosti, příkladů. Chodím do své knihovny a objevuju věci, co už jsem na ně skoro zapomněl, a znovu se vracím, jo, k té situaci, ano. Při výběru mých věcí a možná i kamarádů a blízkých, jo? Musí to se mnou něco udělat. Jo? Musí to se mnou hýbnout, nebo musí to mi vyvolat radost, nebo i emoce. Je to vždycky v té harmonii, nebo já v tom dialogu. Jo? To je strašně zajímavé a co je krása. Krása vlastně vychází z mých pocitů, jo? Já říkám věci, na mě, ať už je to předmět, ať je to hudba, ať je to člověk, ať je to žena, jo? Dívím se té krásy přírodních, Oskare, no jo, ty mě znáš, no jo, ty vždycky přijdeš, no jo, Oskare. Ne, tak ta příroda nám tolik přináší nádherných věcí, že vy jste si to všiml a mělo bys to víc lidu všimnout a si to hlavně vážit, jo?